No vůbec nevím, kam šel. Jel do banky, hned přijede. A ještě říkal někam. Ty to mám očičko. Prosím? A nechoď tam je sníh. To nevadí. Uklouzne ti nožička. Budeš mít mokrý zadeček. Běž dolů. A kůli. Já už jdu. Vidíš, že jsi to zvládla. Tak pojď za babičkou, Ivuško, pojď. Ať tam není sama. Pojď. Pojď, kočka. Vy se babičkou a já ti... Ivuško, vstaň. Já nevím, kdo mi toho chtěl dnes pomoct. Ne, nevím. Já mám nový běžky. Já mám nový běžky. Tak nehážej na něj, dej pokoj. On provokuje a pak brečí. Hračky.